Ahoj, vítám vás u dnešního videa s názvem Kosmetické novinky, což jste u mě asi ještě neviděli, tenhle formát. A já jsem se to rozhodla dneska natočit, možná se to třeba i tenhle formát bude opakovat, protože mám tady několik věcí, které bych vám už teď hned strašně ráda ukázala. Ale ještě je nemám vyzkoušený, ještě se mi právě neskoušela a úplně vám nemůžu říct, jak fungují a takhle. Takže to vlastně nemůže být taková, jako dejme tomu, recenze nebo takový to hit or shit, jak jsem točila, protože vlastně ještě jsem si na to neudělala pořádně názor. Něco třeba jsem ještě vůbec neskoušela a mám to úplně nový, ale než bych vám to třeba ukázala společně s nějakýma dalšíma produktama kosmetickými, co jsem vyzkoušela třeba za nějakou dobu, tak už by to nebylo aktuální, už by to nebyla novinka, už by na to neplatila nějaká určitá akce, která třeba platí jenom v určitou dobu. Takže teďkon proto pro vás točím takhle tenhle formát, takže určitě mi dejte vědět, jestli se vám líbí, jestli byste chtěli ho vidět zase příště, pokud se mi opět objeví nějaké kosmetické věci, a rovnou se do toho pustíme. Tak jako první začínám třema věcma, který mám teda ze stránky parfémy-elnino.cz. Jako první tady mám tenhle kartáč nebo hřeben, jak chcete, od značky Tangle Teaser. A je to teda řada Splash, Aqua Splash. Já mám teda ještě pořád takhle v té originální krabici, abych vám ho mohla hezky ukázat, ale tenhle hřeben už jsem samozřejmě několikrát zkoušela, protože to není až tak náročný si vzít jako hřeben a zkusit se s ním učesat, takže já vám ho vyndám. Když mi ten hřeben přišel, tak jsem z toho byla opravdu překvapená, protože on nejenže má takový docela dost netypický tvar, i když to už jsme asi celkem u značky Tangle Teaser zvyklí, tak ono je to vlastně i takhle prostě úplná díra, že prostě můžete si dát takhle ruku a třeba když vám to vyhovuje, tak si s tím nějak jako česat. Já to držím teda normálně takhle, já úplně přesně právě nevím, jak se to třeba má správně používat. A tenhle hřeben je právě určený speciálně do mokra. Třeba když máte mokrý vlasy, vlhký vlasy, tady právě píšou shampoo, shower, swim, seaside, spa. Takže kamkoliv, třeba když jdete k bazénu, nebo když jdete právě do nějakých, já nevím, lázní nebo někam, tak si můžete vzít prostě tohle a nemusíte se bát, že by se vám to třeba nějak poničilo, ten hřeben, nebo že to není na mokrý vlasy. Protože některý mokrý hřebeny samozřejmě nejsou určený na rozčesávání mokrých vlasů a mohli byste si tak docela dost poškodit vlasy, takže tenhle hřeben určitě super. Doporučuju, pokud znáte Tangle Teaser, víte, že to jsou super hřebeny, já mám takový ten klasický jejich, takže jsem si pořídila tenhle do sbírky a musím říct, že opět jsem jako moc nadšená. Jako druhou věc tady mám make-up, ale tentokrát možná od neznámé značky, kterou možná ještě neznáte a ještě jste o ní neslyšeli, takže proto bych vám o ní něco maličko řekla. Je to teda značka Fremont, což zní jako francouzsky, ale původem je to italská značka, což jsem trošku nepochopila, že vlastně jako má to francouzský název a je to italská značka. Každopádně, tahle značka je přírodní, má 100% přírodní ingredience, tuším, že i nějaký výrobky jsou bio, nevím, jestli úplně všechny. Takže mě to hodně zaujalo a proto jsem si vybrala tenhle make-up, který by měl být long lasting, no transfer, že vlastně když si na to šáhnete, tak byste to neměli mít na prstech, což je určitě super. Takhle vypadá, vyndala jsem vám to z té originální krabičky, moc hezký balení, skleněný mimochodem, i teda s pumpičkou. Jak jsem říkala, tenhle make-up jsem zatím neskoušela, jsem na ní hrozně zvědavá. No a jak vám tady budu ukazovat různé produkty, které jsem si koupila nebo které jsem dostala, tak od vás bych chtěla do komentářů, abyste mi napsali, na jaký byste chtěli třeba vidět recenzi, nebo jestli je třeba už máte, tak mi třeba napsat, jak vám třeba vyhovujou, nevyhovujou. No a třetí, poslední věc, mám tady od značky NUX tenhle olej. Tohle je teda taková ta speciální verze s třpytkama. No a já jsem tenhle olej viděla hrozně moc v časopisu, kde na něj bylo spoustu reklam, kde byla prostě celá
stránka jenom reklama na tenhle olej. Tak jsem si říkala, že bych to ráda vyzkoušela, protože je to vlastně olej, který je takový jako multifunkční, že ho můžete použít jak na obličej, na tělo, tak i na vlasy. Takže se mi to zdálo úplně perfektní, hlavně teď, jak furt říkám, že jsem prostě vysušená po tom létě, po tom opalování, po sluníčku, tak si myslím, že tohle bude skvělý. Někdo mi teda psal, že mu trošičku vadí ty třpytky v tom, tak já jsem na to zvědavá, ale podle mě, pokud si to třeba budete dávat na tělo, tak to bude vypadat strašně hezky, když právě se vám tam třeba budou třpitit ty třpitečky, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Tenhle olej teda není úplně nejlevnější, takže já jsem na to strašně zvědavá a strašně se těším, až to vyzkouším. Budu to teda používat asi spíš na tělo, na obličej určitě ne, ten už mám mastnej dost, takže to úplně ne, to spíš pro ty, co mají suší pleť, a možná to třeba zkusím i vmasírovat trošičku do těch suších konečků vlasů, takže uvidíme. Tak další věc, tady mám tuhle řasenku od značky Gosh, kterou jsem si mimochodem teď oblíbila, protože je vlastně u nás celkem nově v České republice. Vím, že vy na Slovensku jí máte už celkem dost dlouho, ale k nám bohužel do Česka se dostala až teď, což je určitě škoda, protože mají perfektní výrobky. No a asi jeden podle mě z nejlepších produktů od nich je tahle řasenka, která je teď mimochodem i v akci, proto vám to teď celý točím, abyste si ji ještě třeba stihli koupit. Kosmetika Gosh se teda prodává v parfumériích Fun, takže pokud by vás tahle řasenka zaujala, mám ji mimochodem i teď právě na řasách, jsem s ní i teď momentálně namalovaná. Myslím si, že dělá úplně skvělý přirozený řasy. Já mám teda hodně vrstev, takže mě to udělalo asi jako ne až tak přirozený efekt, jak byste třeba zvyklí, ale mně se to líbí, víte, že já mám ráda výrazný řasy, ale pokud nechcete až tak výrazný řasy, jak mám já, tak stačí třeba dát jednu, dvě vrstvy a opravdu to dělá nádherný přirozený efekt. Neslepuje, prodlužuje, natáčí, odděluje, prostě úplná bomba, já jsem z ní naprosto nadšená. No a nejlepší je na tom to, že je zlevněná z nějakých 260 korun tuším, pouze na 99 korun, a tahle akce teda v parfumeriích Fun trvá pouze do konce září. Takže pokud tohle sledujete a zaujalo vás to, tak určitě se mrkněte do Fun parfumérie, protože mám vlastně i informace, že jim tyhle řasenky začínají docházet. Jelikož prostě se začaly strašně moc kupovat, všichni si kupují do zásoby klidně i víc než jednu, jsem koukala třeba. Já jsem vlastně udělala i fotku na Instagram a strašně se vám to líbilo a byl trošičku okolo takový boom, takže to jsem ráda, myslím si, že tohle řasenka si to zaslouží. Je to teda Catchy Eyes a jako za tu cenu si myslím, že by klidně úplně v pohodě převálcovala třeba takovou tu klasickou Dior Real od Benefitu, která stojí nějakých 800. Tak potom tady mám teda úplnou novinku od značky Milánik, a to jsem si teda nekoupila sama, ale poslala mi jedna moje odběratelka, která je koupila mimochodem v Americe, a já ti za tohle, Karolínko, strašně moc děkuju, protože mě to neskutečně potěšilo. A já jsem právě na ně koukala i u Petry a strašně se mi líbily, vypadaly úplně perfektně. No a pak, když jsem rozbalila balíček a viděla jsem tam, je to taková leskortinka, bych řekla, tak jsem byla naprosto nadšená, a jako já běžně jako neukazuju úplně věci, co jsem od vás dostala, protože si myslím, že to je spíš jako dárek pro mě, než abych to jako nějak ukazovala na video. Ale tohle vám vážně musím ukázat, protože jako asi lepší leskortěnku nemám. Tohle je naprostá bomba. To si dáte na pusu. Je to naprosto úžasně pigmentovaný. Tohle je navíc i úplně perfektní barva. Je to od stínu 06 Desire. A pomaličku vám to zaschne, takže vlastně to trošičku zmatní, ale absolutně vůbec to nepouští. Já jsem si takhle jako zkoušela dělat otisky na vlastně takhle na hřbet ruky a prostě vůbec se to jako neobtisklo. Kdybych teď tohle to udělala s touhle rtěnkou, mám na sobě teda mimochodem sleek rtěnku, tak by se mi udělal takový ten klasický obtisk, ale tohle prostě drží jako přibitý. No a navíc je super, že když to chcete odlíčit, tak to jde úplně super a nezažírá se vám to vlastně do těch rtů, což se mi taky někdy stává, když je rtěnka hodně pigmentovaná, tak se vám zažere do těch rtů a pak je máte ještě tak trošku jako načervenalý z té rtěnky, ale tohle absolutně to nedělá.
A jako za mě naprostá bomba a jako Karolínko, jsi úplně perfektní, že jsi mi to poslala, takže vážně moc děkuju. No a ještě vám ukážu, co mi ještě Karolínka poslala, nebo Kája, já doufám, že ti jako nevadí, jak ti říkám, ale poslala mi k tomu ještě Olafa, ano. Takže moje sbírka Olafu se rozrůstá o tohohle krasavce, takže já fakt strašně moc děkuju. Fakt mě to strašně potěšilo. A už tady mám poslední dva produkty, který mi teda úplně náhodně a nečekaně přistály v mém PO boxu. Mimochodem adresu na můj PO box a vlastně celkově, když mi chcete prostě něco napsat, poslat, tak najdete dole v popisku videa, je to tam vždycky napsaný, pokud byste jako chtěli něco poslat, třeba dopis nebo tak, tak můžete, je tam dole adresa. No a tady mi právě přistál úplně neznámý balíček, úplně neočekávaný. Teď si ani nejsem jistá, jestli to je z nějakého e-shopu nebo ne. Přišel mi vlastně jenom takovýhle zkaz, kde je napsaný: milá Kristýno, přeji příjemné testování, krásný den, Pavla. Takže za to strašně moc děkuju, takhle ručně psaný vzkaz mě moc potěšil. No a přišly mi dva produkty na zuby. A takhle to vypadá. Jsou to produkty na bílení zubů. A vy se mě třeba i ptáte, jestli si bílím zuby, protože jako asi to vypadá, že mám hodně bílý zuby, ale já jsem si teda nikdy zuby nebělila. V téhle krabičce je teda bělící pero. Já jsem měla bělící pásky od Crestu, tuším, a vyzkoušela jsem tak jeden nebo dva, si myslím. No, myslím, že jsem to zkusila jednou, po druhý už jsem to neskoušela. A za prvý mi to bylo strašně nepříjemný a za druhý jsem z toho začala mít strašně citlivý zuby, takže jakmile jsem něco teplýho nebo studeného jedla, nebo když jsem si je čistila, tak mě ty zuby bolely. Takže jako za nějaký ty 3000, kolik ty pásky stojí, nedoporučuju, vůbec mi to nevyhovovalo. Ale tohle je teda bělící pero a já jsem si četla, že tohle by nemělo porušovat zubní sklovinu. Tady je i psaný, že to je testováno a akceptováno zubaři. Tak to mě docela i přesvědčilo, že by to mohlo být bezpečné. A já vám to teda i můžu ukázat, jak to vlastně uvnitř vypadá. Vypadá to trošičku jako řasenka nebo něco takového. Jmenuje se to teda White & Go Tooth Whitening Pen. Takhle to vypadá, když si to takhle vezmete. Má to trošku aplikátorek jako lesk na rty a tím si vlastně jakoby potřete ty zuby, necháte to tuším chviličku působit a pak si to vymyjete. No, jenže ono je docela jako lehký poslat někomu, kdo má relativně bílý zuby. Prosím vás, nechci, aby to vyznělo nějak špatně, ale jako asi vidíme, že jako nemám úplně nějak jako problémy třeba se s hodně zažloutlýma zubama. Tak jako hodně lehký, aby udělal reklamu na nějaký bělící pero. Každopádně, dejte mi vědět, pokud mám tohle vyzkoušet, pokud by vás to zajímalo, pokud by mi to ještě nějak extra vybělilo, což si myslím, že by jako určitě ještě šlo vybělit na nějaký bílejší odstín, tak by to bylo super. Myslím si, že tohle ani nebude nějak drahý, teď přesně bohužel nevím cenu, jak jsem to dostala, takže určitě by to bylo zajímavý, tak mi dejte vědět. Plus jsem k tomu dostala tenhle mimochodem i český výrobek od značky Eva Cosmetics a je to bělící zubní pudr, o čem jsem ještě teda neslyšela, dokud jsem si o tom nepřečetla. A ono to vlastně funguje trošičku jako zubní pasta. Já to mám teďkonc tady úplně nový zadělaný, ale v tom by měl být vlastně ten pudr. No a vy si vlastně ten kartáček do toho jakoby namočíte a normálně se s tím vyčistíte zuby jako se zubní pastou. Mělo by vám to dezinfikovat ústní dutinu a nahrazuje to právě i tu zubní pastu a právě i po tomhle bělení by ty bílé zuby měly právě vydržet jako díl bílý, protože vlastně to budete preventivně tak nějak trošičku bělit tady s tím pudrem. Takže to se mi zdá taky hrozně zajímavý, to bych taky určitě ráda vyzkoušela. Takže jsem vám to tady chtěla ukázat, než to třeba začnu testovat, protože to samozřejmě bude nějakou chviličku trvat, než budou vidět nějaký ty výsledky. I když tady tuším, že u tohohle z toho pera by měly být vidět výsledky už po prvním nebo druhém bělení, což u těch pásek vlastně nemáte hned ten efekt vidět. Já jak jsem si to dávala jednou nebo dvakrát, tak jsem neviděla ani trochu výsledek. Takže uvidíme, jsem na to fakt zvědavá a ještě jednou moc děkuju stránce e-shopu,
firmě nebo kdokoliv, kdo mi to poslal, tak mu strašně moc děkuju, už to mám teda doma díl, ale až teď jsem se rozhodla, že vám to ukážu a že to začnu testovat. No, já doufám, že jsem to vzala aspoň maliličko rychlejc, i když vím, že já tady ty věci mám jako tendenci trošičku okecávat, ale zase jak teďkon stočím trošičku míň, tak snad vám to vynahradím trošku delším videem. No a určitě mi teda dejte vědět, pokud vás nějaký ten produkt zaujal, já už vás nebudu dál zdržovat, mějte se moc krásně a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!